Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 48, 5, 7, 56, 38, 11, 40, 12, 1, 69, 24, 25, 59, 6, 62, 43, 23, 30, 60 a číslo 52. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 5, 4, 1, 6 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.